Dobrý den, dnes bych vás rád pozval na prohlídku jedné skutečné nádhery. Luxusní půdní byt v Praze na Vinohradech. Nádhera, co říkáte? Dovedete si představit na této terase popíjet kafíčko? Pokud ano, zavolejte mi a půjdeme společně na prohlídku. Mé jméno je Zdeněk Molcar a budu se těšit na vaše telefonáty.